Je tady další BBOčko, jsme na Zvičíně, kde se hraje Pilsner Urquell Bowling, neboli stará dobrá devítka Zvičín. Vedle mě David Dvořáček, ahoj. Čau Jirko. Tak jak to dneska tady celý dopadne asi? No, jak to tady dneska asi celý dopadne, bylo tady dneska 53 lidí, to asi možná na úvod bychom mohli zmínit. A jak to dopadlo, dokonce dneska ani v první rundě nepadla 300. Určitě co za zmínku stojí, až ve druhé rundě ji hodil Milan Rektorik a hnedka na něm následoval v podstatě Roman Vlach, který to ale hodil naprosto čistý, takže tam myslím, že patří velká gratulace. Byť je to teda devítkový turnaj, tak bylo jeho první to 3 kilo a byl z toho úplně celý rozklepaný. Musím říct, že byla to nádhera se na to koukat. Jsem byl taky rozklepaný a to, když jsem začal hrát a opět jsem tam dělal takové věci, tak no, to vám ani říkal, jak jsem byl taky rozklepený. Vy už se díváte ale na ceny a protože dneska byly Velikonoce, tak jich tady bylo mraky. No hlavně určitě díky sponzorovi, který tady taky jako samozřejmě nastoupil do toho, což znamená BBOčko neboli jejich rychlá kamera Jirky Borovce. A samozřejmě Velikonoce, který jsme obohatili určitě nějakýma perníčkama, sušenek bylo dostatek, protože se dostalo i až skoro do finále. V podstatě myslím, že druhým semifinále teprve docházeli, takže docela dobrý. A účast v celku na to, že teda nepadla 300 hnedka v první rundě, tak si myslím, že to bylo i zajímavější o to, že to mohl zase vyhrát někdo jiný určitě. No tak třeba to bylo taky tím, že se dneska hrálo o poháry a ne o skleněné kuželky, tak třeba to 3 kilo jako nikdo nechtěl hodit, protože si to třeba nechává až budou zase kuželky. Jo, to je určitě možný, na 100% je to taková varianta. My jsme říkali, že to zavedeme ten každý třetí turnaj, ale minulý turnaj byly skleněné kuželky, bylo 46 lidí. My jsme se tady tomu minule smáli, že jo, jako a dneska 53, to prostě. A přitom jsou Velikonoce, dalo by se říct, že by mohli být někde na chatách, někde na víkendu, někde na prodlouženým a přijeli se radši zahrát bowling. Ono je možné, ono by mohlo přijet ještě víc lidí, ale třeba hodně lidí už může být taky zmaštěných. Tak je to možný, určitě no. Ale tak uvidíme, příští turnaj je těsně zase před svátkem, tak zase se necháme překvapit, jestli někam odjedou, neodjedou, kolik jich přijede. No a uvidíme, možná třeba budou i kuželky, necháme se překvapit. Těch 3 kil padlo dneska docela hodně, jak už Davidek říkal, bylo tady dokonce jedno úplně čistý 3 kilo. A myslím si, jako, že mazání každému vyhovuje, protože je to klasický hauzíček. A bylo to docela fajn. Jo, to určitě. A hlavně ve finále si myslím, že zase se to úplně všechno změnilo, protože dneska vyhrál a natřel nám to všem nejmladší hráč, tady v podstatě skoro druhej, bych řekl, protože pak je asi jenom náš mladej, který je úplně jako mladší. Ještě náš mladej. Váš mladej, ale ten myslím, že je trošku starší, o kousíček možná. Já myslím, že oni jsou zhruba tak na stejno, oni je obou dvou 14 zmetků, jo, ale jako školili nás, protože Standa, tak ten tady válel od začátku. Myšák se dostal taky do finále, Jindra se teda nedostal do finále, ale ten to má ještě daleko před sebou a myslím si, že teda jako Stando teda jako to si docela jako přehnal, jo? Já si tě ještě vykostím při rozhovoru a ještě uvidím, jestli na tebe budu hodný nebo zlej, protože tohle to se nedělá nám starším. No, já myslím, že nám se to určitě dobře dělá, protože jako, jak bych to mohl říct, jako on vyhrál i kvalifikaci, mám takový pocit, jestli se nemýlím, tak no. Z prvního místa šel, takže on si to zasloužil dneska, fakt nás teda vykostil všechny, no a na třetím místě nesmí zapomenout, nejlepší žena turnaje Irena Straková. Irče docela překvapila, protože ona tu kvalifikaci, jak to měla takový jako bůví, jako že neosilnila, ale potom teda postoupila dál. A v tom semifinále, tak tam udělala snad 2x278 nebo nějaké takovéhle věci a katapultovala se do finále a teď vlastně je z toho hned bedna. Určitě a ono tam bylo i pěkně dneska seřazený. Tam to bylo fakt v bodících a záleželo na každý dohozený kuželce dneska. Protože tam bylo nějakých 746, 745, 748 a takovýhle čísla prostě fakt těsně. No a bylo to docela dost těžký i se dostat, protože hodně lidí bylo nad 700 a ani nebylo v top 8 v podstatě. Každopádně vedle těch parádních cen od hlavního sponzora Pilsner Urquell, tak byly taky ty dodatkový od BBOčka a napříště, tak nevím, jestli zase v takovém kvantu, jako to bylo teď,
ale připravíme něco, abyste se mohli na to těšit a možná z toho uděláme takovou pěknou tradici. Co ty na to, Davide? Bude to určitě příjemný a lidi jsou z toho překvapený, protože losujou se tady vlastně bez ohledu na pořadí a je vlastně dneska díky tomu, že teda se rozdávaly ceny, tak se šlo odzadu. Každý si mohl vybrat tu cenu, což bylo ideální pro ně. No a vlastně i ty vypadnuší, přestože přišli zaplatili startovní, tak se jim něco vrátilo i v podobě těch cen drobných, které dostali jako na ty Velikonoce. No a uvidíme, uděláme s tou pěknou tradici, myslím, a bude to pro hráče zajímavý. Třeba budou motivovaný sem přijít si zahrát. Davide, kde máme příští turnaj? Příští turnaj, prosím tě, je 7. května, to znamená těsně před tím svátkem, který tam je. Tak uvidíme, na to účast si počkám a samozřejmě ty, co dneska nedorazili, zase nezodpovědnost od nich do poslední rundy. Jako posílal jsem maila, stačí jenom dát vědět prostě dopředu, nedorazím. Měl jsem tam několik zájemců, kteří dneska chtěli dorazit, protože se chtěli zahrát a pak se na to vykašlali, protože viděli, že tam není volno. Všichni budete na černý listině. Tak a já jdu teď na toho vítěze, který nás tady všechny rozsekal na hadry, takže to je tak všechno. Určitě mějte se a 7. tady. Tak jo. No a máme tady vítěze, Standa Kočár, který vůbec neměl úctu ke stáří a prostě všem to tady natřel. Stando, dobrý ne? Dobrý no. Standa, nebudete tomu věřit, ale tady při té devíce, tak jeho nejhorší výsledek byl 246. Pod 246 nešel. A dokonce si udělal i nějaký tříkolo, kolik jich bylo? 2. Nestydíš se ani trochu? Ne. Jak to? Nevím. Víš, kolik jsem udělal tříkol já dneska? Ani jedno. Si to ze sebe nějak vyhrknul, teda to je hrozný. No, tak teď řekni, co jsi všechno vyhrál. Tak vyhrál jsem pohár za první místo a nejlepšího juniora. A ještě hromadu sladkostí, čokolády, perníky a nevím, co úplně všechno. Stando, kde jsi naposledy vyhrál nějaký turnaj? Já jsem stát ještě nevyhrál. Vždycky jsem byl druhý nebo třetí. Vždycky jo, byl jsi jak někdy třeba 8. nebo 30. To taky. No tak hurá. Standovi to dneska absolutně sedlo, jeden hod jako druhý, měl tam malinké zaváhání, ale to byly ty jeho nejhorší hry, těch 246 už, jak jsem říkal. No, kde kdo by mu mohl závidět? Schválně se zeptáme, uděláme jakou malou anketu. Pane Žabko, prosím tě, pojď sem. Pojď sem, trošku se nakloň tahle. Tak, Stando měl nejhorší výsledek dneska ze všech těch her 246, jaký byl tvůj nejhorší výsledek? Člověče, 200, třeba 12? Ne, to určitě jsi měl pod 200. Neměl? Ne. A kolikátý jsi skončil? 5. Ale jako fakt je dobrý, jako. Opravdu je dobrý. Musím mu pogratulovat. Hele, je opravdu nejlepší. A když bude pilně trénovat, bude ještě lepší. No, to bylo velký moudro. Tak jo, tak díky. To byl proslov Jana Amose Komenského. No Stando, ale je to velký závazek, jako budeš muset obhajovat. A obhajuje se vždycky těžko. No, to jo. To teda jo. Mamině si vyhrál i pivo, ale mamina říkala, že prý ho dá dědovi. Je to pravda, nebo ho vypije sama? Děda ho vypije. Maminka nepije? Ne. Vůbec ani víno? To někdy. A kolik ho vypije maminka? To nevím. No, počkej, tak urazí flašku, anebo si dá jenom dvou decku? Jenom decku. Jenom decku, jo. Ježíš, pana. No tak od Standy tady žádný drby prostě nevydindáme. Tak to je všechno, Stando, velká gratulace. Okay. Perfektní. No a zamáváme do kamery a rozloučíme se. Nazdar. Ahoj. Yeah.